Ahoj dámy a pánové, vítám vás Beowulf a vítejte u toho dnešního gameplay. Podíváme se na Magička Wizard Wars. Právě jsem hru nainstaloval, je to free to play, hra momentálně dostání na Steamu. Taková jakoby MOBA, ale trošičku akčnější než Dota a League of Legends. Já hru vůbec neumím, teď jsem ji teprve nainstaloval, takže nevím přesně jakoby jak se to hraje, ale vím, že se tady můžu healovat, používat nějaký spely a zabírat další body. Já akorát nevím, kde jsem, takže hodíme tady štít. Vyhýlujeme se. Vyhýlujeme se. A je po mně. A už to kurvíme. Já to vůbec neumím hrát, vole, ale absolutně vůbec. Nevím ani, co je Ačko. Co je Esko. Asi nějaká speciální power. Jednička je nějaký speciální ten. Můžu zapálit? Dělej! A co mě sypeš, ty kurvo? Čumte, kolik jich je po mně? Čumte, 20 jich jde po mně! To je neuvěřitelný, ježiši, to je sračka. Měli bychom asi hrát víc jako týmen, že to je těžký, že já to zatím neumím a chtěl jsem s vámi sdílet tyto první dojmy, kdy se na hru podívám úplně poprvé a pokusím se tady něco málo vyčarovat. Jak vidíte, spavnuje to celkem náhodně na různých bodech na mapě, zrovna který jsou buď obsazený, nebo který. A tady bychom mohli udělat nějaký štít. Spawn point was lost to the enemy. Čau. Se můžu teda vyhýlovat zatím. Jau. No celkem mu dávám, ale jsou na mě opět jsou proti mě dva. Já jsem ještě nehrál tady zatím 1v1 vole, nebo že by nás bylo víc, ale vždycky jsme všude sami. To už se mi opravdu nelíbí. Já půjdu teda, zkusím ji teda dolů. Dáme si tady nějaký speciální vole spell na rychlost. Tak a toho jsme zabili. Dostáváš čočku, co? Nice. Zkusím vyhýlovat někoho ode mě. Sebe. Co když dám tady fire no frozen? Ty vole, to je celkem dost. Ahaha, block bitch. A do piče. Ne, už je po mně. Celkem mě sype kluk, no, nějaký Čech, paprika. Paprika. Pojď. Já ho najebu. Hiluj. Vyhýlujeme se. A je po něm. Ty vole, to je neuvěřitelný. Jako věřím, že ta hra může být dost zábava, ale bohužel. Ty vole, co to je za spely?
Je naše tohle. Zdechni! Zhoř. Čum se jak po mně sype. Zhoř! Dobře já. Vyhýluj sebe, jo. A mám ho. Heal. Ha! Bitch! Štít! Ty vole, to je masakr. To je masakr, strašně moc jich tam bylo. A věřím, že v týmové hře tohle to může být opravdu hodně velká sranda. Pojď, Beouši. Nevím, co ještě přesně dělají určitý spely. Třeba kvéčko. A je po něm. Zdechni. Ty vole. Hořím. No, tady to musíte aj counterovat těma různýma spelama. A já jsem asi poslední. Ne, jsem druhej. 3-6-1. To není až tak špatný. Ale už vidím aspoň trošku, jak to funguje. Třeba dejme tomu dají vám burning, vy si to musíte vyhýlovat a tak dále. To celkem složitý a tohle to byla moje úplně první hra, takže proto to dopadlo, jak to dopadlo. No, ale celkem zajímavý. Věřím, že spoustu lidí to bude bavit. Takže magička, nebo magika, nevím, jak se to přesně originálně vyslovuje. Wizard Wars, momentálně free to play, open beta na Steamu. Užívejte. Čau.